Studio Bráčů dvůr, Jan Studička ukončil parku v čase 63 sekundy a 4 trestné body. Připraví se do Gandol Rachel M. s koněm Alcantara, vězecký klub Helios, Alice Ježišková a Marie Horáčová. Já bych to chtěla zkusit hezky přiblížit. Takhle, která je jednička? Nevím. Se natáčíš, jo? Natáčím, no. Potom mi to pošleš na e-mail. Jasně. Ta dvojka. Ta vypadá, holky, nalé jste do záběru hlavně. Ne, to je čtyřka, pětka, čtyřka. Česká Bčka, tam je dvojka. Sakra. Čupaša. Mám to všechno moc podívně. A, škoda, moc blízko. No to se tě nemiluju. Ale on teď jedl přes bolest, to mě není tak sora. Tak to je pata. To je strašně křivozůka. Já to neumím fotit, co krasíme fotit, to je hovno. A to já mám moc dálko. Já se připravím na tenhle, víš, na jedinej hrát. Hezky, mám ho, jo. Jo, mám. Já tam nemám hlavu. Dobrý.